Milane, jsme na Campari party. Kdy jsi se naposled jako fakt pořádně opil? Vím. Kdy? Ještě něco tě zajímá, vím. Kdy? Já se ptala, kdy? Ty Vado, tak pár měsíců zpátky. Máš nějaký jako zaručený lék na kocovinu, co ti pomůže? Bylo to strašný, já jsem druhý den hrál dvakrát muzikál. Víš, co je u mě blbý, že já většinou pátky, soboty, neděle všechny pracuju a většinou ostatní kamarádi můžou zase víkendy. Takže já vždycky volím, jaký představení je nejsnesitelnější na nějakou party. Ale pamatuju si, že jsem tam zpíval nějaký tóny a myslel jsem, že mám střep v hlavě a kocovina je fakt, to je strašná věc. A no, zkoušel jsem všechno, dával jsem si vývary, bubble tea, to je takový můj všelek, já mám rád bubble tea. Většinou tam stojím ve frontě s 12-letýma dětma, ale jim je to jedno, mám rád bubble tea. Máš kocovinu prostě, no. To je můj okupávač bubble tea, no, a ta pijoka, a co jako. Kdy jsi se opil poprvý v životě? Já si myslím, že to bylo někdy... buď vysvědčení 8. nebo 9. třída. To je docela brzo. Já nevím, v kolika to mají ostatní. Já se tady ptám. Takhle, když to měla ty frajerko. Já se tady ptám. První stupeň. Hele, ne, bylo to, no tak 14, 15, něco takového a pamatuju si, že jsem si furt říkal, já nic necítím, pili jsme houbu, což je kola s červeným vínem, nevím, jestli to dneska mladý pijou a mně to připadalo jako dokonalý drink a pamatuju si, že jsem si říkal, aha, točí se mi hlava, to je asi to opití, ale jako nebylo to nic extra, než jsem došel domů, tak jsem už byl střízlivý, myslím, ale pamatuju si, že poprvé jsem si říkal, tak tohle je asi to opití. Máš pocit, že třeba s věkem jsou ty kocoviny horší? Já nemývám kocoviny, já moc jako zas nepiju, abych tady nedělal, ale říká se to, tak asi na tom něco bude. Co myslíš ty? Já vím, ty se ptáš.